Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je stopování. Ahoj všichni, vítejte zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme naší češtinu. Dnes se budu snažit mluvit potichu, protože je hodně hodin, už je večer a všichni šli spát. Tedy moje manželka a naše tři kočky se rozhodly jít spát. Ano, slyšeli jste dobře, máme tři kočky. Máme dvě sedmileté kočky a dnes dopoledne jsme si domů přinesli nové kotě. To znamená, že máme dvě dospělé kočky a jedno dítě. Je to kočka z místního útulku. A protože manželka chtěla pro ty naše dvě kočky prostě kotě, aby měly miminko, tak jsme v útulku adoptovali třetí kočku. A je to čtyřměsíční holka a zatím se u nás rozkoukává. Ještě si musí zvyknout na nové prostředí, ale je to velmi čiperná a taková hodně přátelská kočička. No, uvidíme, doufáme, že se jí tu bude líbit. A tím se tedy rozrostla naše rodina z dvou lidí a dvou koček na dva lidi a tři kočky. Takže kočky už jsou v přesile. Doufám, že mě slyšíte dobře. Já možná ten svůj mikrofon dám ještě trochu víc na hlas, protože se snažím mluvit potichu, abych nikoho nezbudil. Každopádně dnešní téma je stopování. A když se řekne stopování, tak se tím většinou myslí, když to řeknu tedy anglicky, hitchhiking. Tedy stoupnete si někde u silnice, zdvihnete palec a čekáte, až vám nějaký řidič zastaví a sveze vás. Já osobně s hitchhikingem neboli se stopováním nemám skoro žádné zkušenosti. A je to taková doba, kdy lidé už skoro vůbec nestopují a opravdu stopují méně a méně. A lidi mají celkem strach zastavovat cizím lidem a stejně tak lidi, už příliš nestopují, protože si myslí, že je to nebezpečné a že by jim zastavil jenom nějaký člověk, který ho neznají a s kterým by jim mohlo hrozit nějaké nebezpečí. Takže v dnešní době lidi už příliš nestopují, ale je to taková záležitost, kterou stále podstupují dobrodružní lidé. Lidi, kteří se nebojí a kteří chtějí zažít nějaké dobrodružství, tak pořád i v dnešní době někdo takhle stopují a vydávají se tak na nějakou dlouhou cestu. A jak jsem řekl tedy předtím, já s tím zkušenost nemám. Ale vždycky jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, že bych to možná ještě někdy zkusil. A asi hodně záleží na tom, kde chcete stopovat. Pokud byste stopovali v Čechách, tak si myslím, že byste mohli trochu uspět. A i v České republice občas nějaký lidi potkáte, kteří stojí u silnice s nějakou cedulí, na které mají napsané město a nebo třeba směr, kterým chtějí jet. A čas od času vidíte někoho, jak jim zastaví. Ale je pravda, že v posledních letech je takových lidí mnohem méně a méně.
Vlastně, když jsem byl malý kluk, tak si pamatuju, že můj děda takhle zastavoval občas stopérům a občas je takhle svezl. Většinou to byl kousek cesty, třeba 10 minut nebo hodinu. A to záleželo podle toho, kam chtěl jet, ale čas od času takhle někomu zastavil. A já si pamatuju, že jako malý kluk jsem s ním seděl v autě, když se rozhodl takhle jednomu člověku zastavit a svést ho kus cesty. A bylo to velmi zajímavé, protože jsou to většinou takový dobrodružní lidé, kteří si rádi povídají a můžete se takhle dozvědět něco zajímavého. Můžete si popovídat o tom, kam ten člověk má namířeno, co třeba dělá, jakou má práci nebo co má za cíle a podobně. Takže myslím si, že je to skvělá příležitost potkat nový lidi a trochu přičuchnout k tomu jejich dobrodružství. Vlastně nedávno jsem koukal na jeden japonský pořad, kde vlastně dělají rozhovory s cizinci na letišti a ptají se jich na to, kam jedou a co mají v plánu a podobně. A byl tam jeden člověk z Izraele, který přijel procestovat Japonsko a měl v plánu tam strávit 2 měsíce. Ale řekl, že má dost málo peněz, měl opravdu takový nízký rozpočet a řekl, že chce stopovat. Takže vylezl z letiště a začal stopovat a hledal auta a hledal lidi, kteří ho zavezou na sever až na Hokkaido, což je tedy severní ostrov těch japonských ostrovů. A bylo to velmi zajímavé sledovat ten pořad, jak se tento kluk snažil dostat na sever. Bylo mu 23 let a neuměl vůbec japonsky. Uměl anglicky, ale s tím moc dobře v Japonsku nepochodíte. Může to být problém, protože moc lidí neumí mluvit anglicky. A vlastně v tom pořadu ho pronásledovala kamera, tedy někteří lidé ze štábu natáčení toho pořadu a tam byli s ním. A takže jsme mohli vidět několik lidí, kteří se rozhodli mu pomoci. A většina z těch lidí, kteří mu zastavili a kteří ho svezli na kus cesty, tak neuměli anglicky a nebo uměli jenom pár základních slov. A přesto se nějak domluvili a přesto mu pomohli a svezli ho. A bylo to opravdu hodně zajímavý. A ten člověk, tedy ten 23-letý kluk z Izraele, měl opravdu hodně odvahy vydat se do země, kde se ani nedokáže pořádně dorozumět, ale nakonec měl štěstí a potkal několik hodných lidí, kteří byli ochotní mu pomoci. Někteří mu dokonce nabídli, že u nich může přespat. Takže díky tomu prostě ušetřil spoustu peněz. Ty lidi ho svezli tam, kam potřeboval a někteří mu dokonce koupili večeři a nechali ho přespat u nich v domě. A ten kluk opravdu zažil obrovské dobrodružství, které opravdu můžete zažít jenom tím způsobem, jakým to udělal on. Tedy, že budete stopovat a uvidíte, jestli narazíte na nějaký hodný lidi,
kteří budou ochotní vám pomoci, anebo prostě budete hodně chodit pěšky. Každopádně to je tedy pro dnešek všechno. Já vám děkuji za poslech a těším se na vás zase zítra. Ahoj.